60 lety a postavili si tu chatu. Výběr, ten má tak ten šamponek. No jo, víš, ale ne, on to má tady tak vyholené a tady to má co. Něco pod nohy ještě. Nevím, já jsem to nevěděl. Já jsem paninka. Jste menší než váš syn, že? No jo, jsem nenarost. Já jsem neměl takovou dobrou stravu, jak měli oni. Jak se dáme teď máš Podvod. Ne. Tak jasně, horodce si pomůžu, jak můžou, že jo? Ne, tak abych se dostal tady na ten nástup. Je to lepší s tou magneskou? No, tak nekouže. Jo, ale fakt něco přijde večer. Pan učitel leze. Jak mi naštvou, už to dá. Jak mi naštvou těch nestanú, tak půjdeš do chaty. Ne, tak je vyhodím. Aha, tak oni půjdou zase k nám do chaty, no tak to ne. Tak oni se tam ale nedostanou, když to zavřete, že? Pokud si to zamkneme, tak ne, no. No, tak budu v každý budce spát. Neběží. Jo, tady pod skalou. Jo. Já nevím, já jsem v životě neviděla medvěda. Já jsem viděla, přísahám, já jsem byla s kamarádama v lese. Na Slovensku. Na Slovensku jsem byla s kamarádama v lese a teď jsme se prostě nevím, když to došli, teď jsme se někdo šli projít. No. Prostě to bylo úplně také všude pole, louky, ne? No a teď jsme si šli, sedli jsme se, zakempili jsme se a teď prostě kolem nás začalo něco chrochtat, ne? Úplně, no, ale prostě to nebylo obyčejné prase. Divoké. To bylo taky to hnusné. To divoké, ne? Jo, a černé to bylo. Normálně, já jsem byl v poli, ne? V kukuřici. Já říkám, jo, kluci, poté vezme si kukuříci, ne? Krásná žlutoučka, víš co? Ale no. A my, tak tu co to je, ne? A taky divočák je proti nám. Do prdele, tak jsme běželi. Vylezli jsme na první strom, co tam byl. Dvakrát do toho stromu ten divočák a pak odešel. Víte, jste dobrý, pane učiteli. No A pak, že to nedáte. Dobrý. Ty jo. A ty dolů. Co to je? Co myslel, že mě ještě pustíš sem? No, ještě se posun dole. Jo.